Víkendový guláš Rádia Beat. Hezký den, je tu Petr Šimáček. Dlouhodobý tester motorek Jarda Šíma měl možnost zkoušet další stroj, i když z jeho pohledu pouze krátkodobě. Poté, co se definitivně rozbil Bavorák, 3 měsíce cestoval na Javě 660 Sportart. Nejprve jel do Fara na sraz motorkářů, cestou mu pouze praskla pneumatika, a to zřejmě proto, že už byla značně ojetá. Další výlet byla centrální část Itálie, tam všechno fungovalo jak mělo. A co jeho poslední akce v rámci velkého letního testu? Mým cílem bylo Norsko, podpolární oblast, kde jsem hlavně se zaměřil na úsek cesty z Alesundu do Bergenu. S motocyklem jsem byl za celou dobu úžasně spokojený, dovez mě bez jediného problému. Jediná věc, která mimo té pneumatiky se tam upravovala cestou, bylo spojkový lanko, jinak jsem byl úžasně spokojený se spotřebou, která vycházela za celou dobu testu někde kolem 4,5 litru, jinak jsem se dovedl dostat i na krásný 4 litry. Takže to při cenách benzínu v té Skandinávii kolem 46-47 korun se docela hodilo. A jak se na velký letní test sluší a patří, tak byl zakončen v poslední letní den. Na mém osobním tachometru i na tachometru testované Javy přibylo 23 000 kilometrů. Když už jsme ale u těch čísel, tak vím, že si dosáhl významných met. Cestou z Itálie mě potkala ještě jedna zajímavá věc, nejenom to, že cestou přes horské pasy sněžilo, ale taky to vyšlo na oslavu mého zajímavého výročí, hned dvojitého. Zaprvé jsem slavil narozeniny, což není zase nic tak zajímavého, to se člověku děje každý rok, ale pro mě byly zajímavý v tom, že to byly 2 pětky vedle sebe, připadal jsem si jako kdysi ve škole, ale abych trochu to skóre vylepšil, tak jsem k tomu přidal ty svoje jedničky. Protože v ten samý den, zhruba v ten samý den, mi po 2 letech vyšlo další výročí nebo zajímavý počet kilometrů po oslavě mého milionu. To tentokrát bylo 7 jedniček, čili 1 111 111 kilometrů cestou z Itálie na Javě 660, takže na to jen tak nezapomenu. Soubor fotografií je na www.motorkáři.cz. Roman Drago.